Nížboru bydlíš, jo? Do Prahy dojíždíš jenom? Čím dál tím méně. A máš to tak, že se ti do Prahy chce čím dál méně? No mám to. Jo. Už si dokonce drze, pokud je nutná nějaká zkuska, že řeknu, přijďte do Nížboru za mnou, ukážu vám nádraží. Oni nevědí, proč, jako, chci ukázat nádraží, Úchyl. Pan jo, Úchyl. No, ne, nádraží. To pak je takový, tak říká, já Hanáka, nechci to, zase bych musel na to nádraží. Ale to už pak... je potom, vidíte tady tu starou Kolejnici, podívejte, ta res, jak vyžrala tady tohle. A ne každý má to. A ty seš tenhle ten ukazovač, jo? Tenhle ukazovač. No, co jako chce, aby si lidi prohlíželi ty koleje. Ale ne, no tak musím jako je nějak refundaci jim dát za to, že přijeli, že jo. A myslíš, že tohle je ta refundace? Pojďte, teď vám ukážu. Není tady. To ta refundace. Není, no. Pokud je to člověk starší a hlavně muž, tak je to pro něj refundace. Jo? No možná je to takový způsob nějaký mediálně ksichtový to není, korupce. Tak někdo se lidem zdá jako hezký, víš. A může být jak chce pitomej, ale je hezký. Jo, a to řekl Bolek Polívka. Někdo je hluboký, jo, ale vypadá blbě nějak, nebo to, tak... To já si myslel o Polívkovi, že je taktní a citlivý člověk, ale když jsme se setkali, tak on se na mě podíval a říkal, příliš hezký, než aby mohl být talentovaný. Co je to mezi námi, nevím. No ne, ale tak tam je určitý rozdíl, který ty si asi neumíš představit, víš? Já tak. Myslím, že s holkama taky asi. To bylo jiné. Já jsem, nemám snubák. Jsem si nevzal do pořadu snubní prsten a to z toho důvodu, že už mi bude 650 let a když si nervózně hraju se snubákem, tak pak ho třeba někam odložím a zapomenu. Nemám snubák. Počkej, tohle ale mám jediný... ženu dlouho, proto to říkám, že... Já vím, že máš paní dlouho, no. Ale to já nemyslím, to já vím a to znám, ale jako ta tvoje zkušenost bude asi podobná s tím ksichtem, jako s těma úřadama, i když nebyl mediální, že jsi byl zvyklý jít dál než k práhu dveří, že jo? No to jsem byl, zatím, ale... Zatím já jsem nedostal ani do baráku vůbec. Ale já to byla já alergie. Já zvonil šutry. O, jsem ne, já, ne, to ona jsem právě já, proto. To jsem já ze Saxány, to jsem já. Ne, já nic takového neříkám, já jsem jenom zval, hele. A vyp, a tam byl nějaký Hanák nahoře, rozumíš? No samozřejmě, zdržoval tě, že no, nemůžeš jít dál. Tam byl nějaký takovejhle... Co jí tam bylo? Žertoval, že jo. Dáma, ne, musel tak ty jsi musel mít takovou zkušenost, takovou úplně obrácenou, ne? No já mám divnou zkušenost. No. Já mám divnou zkušenost, že třeba se stala nespravedlnost ve frontě u vleku na horách. A já, jelikož mám cit pro spravedlnost, jsem vystoupil s vecem bojovně hůlku lyžařskou a volal jsem na toho správce jako... Tohle nesmíte dělat, že budete pouštět předem nějaké svoje VIP. A ten no. Se na mě podíval a řekl, je Hanák, on je jak klid, to miluju. A mě splaskla takhle jako ta půlka. A bylo po revoluci. Bylo po revoluci. Jo. Že vy jste vycházela hodně z vlastních studií, vlastně z mnoha faktů, který tomu odpovídají a který jste si prostudovala, ale je to román. Mm-hmm. A oni pak, ty lidi jsou trošku popuzený, že to vnímají jako literaturu faktu a jsou překvapený, že to teda není literatura faktu. A mně se to moc líbí, protože já myslím, že tak se to má často dělat, nebo že to někdy může být o to zajímavější a hezčí. Ono to je zajímavý na těch čteních, protože těch tam vždycky, teda, jak je to publikum, tak právě přijdou tady ti nabroušení lidé, kteří chtějí vědět, co je ta pravda a co není ta pravda a řeknou na stránce 274 v druhém odstavci od zhora, vy tam máte. A já jsem viděl, že vám psala nějaká, že jste jí znetvořila babičku nebo něco. To bylo dost velké nedorozumění, ale jo. My jsme to narovnali nakonec. Narovnali jste to. No. A prosím vás, vysvětlete mě jenom teda, protože to málo kdo zná, Žitkovské bohyně, co to bylo a o čem to vlastně je, jako z hlediska těch faktů. No, bohyně zní tak jako zvláštně, že jo, ale oni to no, byly ženy. Ne, to chápu, ale ženy, slova smyslu. Které bohovaly, které prosili Boha o pomoc svým klientům, kteří za nimi na takové vysoké vršky Bílých Karpat právě chodili pro pomoc a měli obrovskou úspěšnost, která se datuje teda písemně až do nějaké poloviny 17. století. Hmm. Tutě teda jakoby jsem čerpala z krevních knih městečka Bojkovice, dalších archivních materiálů, které pokračovaly až do roku 2001, kdy tedy zemřela právě Irma Gabrhelová, paní, kterou jste teď zmiňoval, poslední bohyně, na kterou tedy pamětníci dodnes vzpomínají. A čemu teda on rozumí? Je podle vás něco, čemu rozumí? Umění. Výtvarnému. On rozumí výtvar, jo, ale jo, ne jo. Literatuře. Mm. Zejména ne tý vaší. Mm. A kterou z těch knížek on má nejradši, těch vašich? Katalogy. A jak to, když o tom nesmí mluvit? Výtvarného umění, protože tomu rozumí.
A z těch tří? Z těch tří Gertů. Gertů. Čili mluvil. No, tak vybral si. Vyštěknul najednou, Gerta je nejlepší. Běží bytem, vykřikne Gerta. Gertu má radši. Jo. Ale to muži nějak mají radši Gertu, obecně. No tak bodej, tak ona je to... Muži. Ona je to taky poměrně surová kniha, že jo? A jak vy to děláte, když píšete knihu, která má v sobě takovou surovost, syrovost, vlastně z velké části faktickou nebo autentickou? Jste asi něčím velmi tvrdá žena, ne? Jako, jak to dělám u toho psaní? Ne, že to vůbec to... vlastně zvládnete a nemáte strach, nebo nevyhýbáte se tomu, jdete do toho? No, to je... To je, v tom žádná alchymie není, tak to prostě je. Poté, co nashromáždím všechen ten materiál, za ten teda první rok, většinou mi to trvá 3 roky, tak ten první rok je ten sběratelský, tak pak to pak jde to jak tam na dá, drátka. Jo. No, prostě... ale i ty surovosti jako. Jo. A i na manžela možná umíte být tvrdší, ne? Jo. Ale... podívejme. Tak... Chuda. Ale jenom někdy. Jo, jenom, že ne, to nemá často, každý den, jo. Ne. To jste hodná. A jako jak? Hádáme se. Hádáte se. No, čili on, jak jste říkala, přijde domů, vy máte... O výtvarném umění se dost hádáme. O výtvarném umění? Tam se neschodne, jako co je pěkný. No jasně, a co má jako výhled do, a potenciál do budoucna. A já strašně nerada lustruju. Mm-hmm. To je taky vlastně... ten Ars Contact, že já jsem tam strašně ráda dávala prostor vlastně úplně všem, protože to je věc, jak to dneska můžeme všichni tak jako ano, jednoznačně odhadnout, co za 20 let prostě bude teda to, jo. No. Tak on to hned vidí, černá, bílá, to ne, tak to přeci nemůže být. Tam se hádáme. Ale tak to vás na druhou stranu spojuje, ne? Jo. My to... se hádáme rádi. Tak on by to řekl taky, nebo si to myslíte jenom vy? On by to řekl taky. Jo, ale tak to vás asi, přesto jste se poznali přes výtvarné umění, ne? Ano. To bylo v tom Ars Contactu? Jo, za doby Ars Contactu. Tak to se vám vyplatilo. Jo, jak? No, že jste to tolik let dělala, aspoň jste si tam našla jako partnera. Jako uhnala jsem si muže. Neuhnala, no tak se státní podporou jste sehnala partnera. Ale jenom 6 ročníků se státní podporou. A pozor, ten první a druhý nebyl se státní podporou. No, on je starýho ročníku. 7 minus 3 jsou 4 ročníky se státní podporou. 4 ročníky, mm-hmm. No, on je starýho ročníku. On se jako neúčastnil Arskon, tak on byl pozorovatel. Jo, on byl pozorovatel. Mm. Ale dobře, vysvětlete mi ten moment, kdy se stane to, že on jí začne zazdívat? To je právě chovatelsky to nejobtížnější, protože on s váma hraje takovou hru... Ne s váma, s tou samicí mě to zajímá. Ona tak, je tam v té díře, snese vejce. Musí ku příkladu v Indočíně začít růst fíky. Jak uvidí obalený strom a hojnost, tak si říká, teď by to šlo. No. A ona taky na to kouká, říká, teď by mě nenechal umřít zazděnou, tak si nechá zazdít. Ví, že ji ukrmí, ví, že ji ukrmí. Ne, musí vidět. Ona si řekne, teď by mě nezazděl, protože je úroda. Když nebude úroda, budou jenom pokusy o hnízdění, jenom takový, nedopadne to dobře. On musí vidět nadbytek a pak se do toho pustí. Do zazdívání. Ano. A ona pitomá si myslí, že když je nadbytek, že jí nezazdí. Díky tomu on jí zazdí, protože ona to netuší. Ne, ona to ví. Ona s tím do toho jde. Ona ví, že jí zazdí? Ano. A jak vy víte, že ona ví, že jí zazdí? Vy jste mluvil oni s nějakou záboroškyní? Oni to mají geneticky vrozený. Čili ona ví. Pouští si ajdu dokonce, pak ještě ne, nebo něco? Jediný zvuk, co slyší vlastně, je přílet jeho křídel a on má takový speciální křídla, že to je jako když funí lokomotiva, když letí. Jo, takže protože... ona má pocit, že je u nádraží. A říká si, už přijel. Jede do Morožec. Ona rozevná tátu od predátora a je... přiblíží se k tomu otvoru, kde je zazděná, protože rozezná, jak letí. Proto je takový to, ten funivej let toho samce. Počkejte, ale on tam otvor nechá, jakože... Ano, že si, malej otvor nechá. Že můžou spolu vzpomínat, jak spolu žili povolně ještě. Ano. Ale on pak má třeba další. Tohle je tak energeticky náročný, že ne. Určitě se takhle porozhlídne, ale dvě by neutáhl.
No ono mít dvě zazdění, mohu jenom to zazdívání, že jo, to je jako rachota. A on tuhle navštěvuje, jako u toho okýnka s ní promluví, jak se máš, jsi zazděná, to je dobře, a zase letí dál? No, on musí schánět potravu, že jo? Pro ní? Pro ní, pro no, mládě, pro sebe. Jak pro mládě? No, oni jsou tam za účelem rozmnožení, takže... Počkejte, ona, když... to mládě je zazděný s ní? Ano, první je tam vajíčko. Ona ho vysadí, no. Je dlouze zazděná. Jo, takhle, a on pak to rozklove, jako až vyroste to... Jo, tak, no tak pozor, on je jenom přísnej. Má já to myslel, pod... že jich zazdí úplně a odletí a má že... to pod kontrolou. Je to takový přísnější způsob, ale dá se to pochopit. Je to taková břehole, ale co? A tohle byste chtěl tohleto ptáka? Já už jsem ho měl, rozmnožil a dostávali jsme gratulace od Calgary až po Melbourne. Jo. Hmm. A máte ještě nebo? Ne, bohužel samec umřel, takže samici jsme teď dali do pražské zoo. A on se šel jako věkem? Věkem asi ne, on trpí na nemoci jater. Ne, že by byl alkoholik, jo. Já ale, jsem právě se chtěl zeptat, jestli on, za stromem někde. Ne. Když zazdívá ženu, tak si dává. V některý jeho potravě je dost železa a když se to železo nahromadí v těch játrech, tak je to pro něj fatální.